Aktuality, turnaje, strategie, videa. Zlepšete svoji hru z www.pokerman.cz. Pokerman.cz. Čau. Jednou to přijít muselo a už je to tady. Pokerman Cup, ano, slyšíte dobře, všechny konkurenční série jako VSOP, EPT, KSČ, OPBH a LSD se úplně rozklepali hruzou, když zjistili, že váš oblíbený pokrový server ve spolupráci s kasínem Always Nuts rozjel vlastní pokrovou tour. Samozřejmě jsme vás nemohli ochovit reportáž z první zastávky této nejprestižnější evropské pokrové série. Pokerman.cz. Zatímco ostatní pražské, české, evropské pokrové tour vám vnucují na závěr různé trapné freerolly a účastí nějakých celebrit, tak kasino Always Nuts a Pokerman.cz se rozhodli věnovat vítězi celého celoročního klání vstupenku na EPT 2011. Ano, slyšíte dobře, to je důvod k účasti, co? Honza Hestera, Florman z Lišího kasína, po několika měsících tě zdravím, čau Honzo. Čau Pavle, čau čau. Prosím tě, čím to je, že vaše kasino, kde se hraje nejostřejší kešovka v Praze, spojilo síly právě s Pokerman CZ? No přesně jak to napsal Jarda Weigl, prostě, že se sešlo pár chytrých hlav, které ne nadarmo byly z Pokermana a Solvaysu a prostě vytvořili jsme něco takového zajímavého. Jak se zrodil nápad, že vlastně tato tour stvoří jednoho účastníka EPT 2011? Mimochodem, dobrý nápad. To neříkám jako skrytou reklamu, dělám prostě reklamu otevřenou. Tak to ani nevím. To prostě je přidaná hodnota. Jak se rodila nějaká struktura turnaje, bájen a tak dál? Co nám tady tomu může říct? V podstatě osvědčený formát turnajů, který vlastně se hrajou tady ve všech kasínech v Praze, takže standard 10 000 startovní čipy, 25, 50 blindy, prostě klasika, na co jsou lidi tady zvyklí. Jak jste přišli na středu jako na hrací den? Středa, osvědčený den, prostě máme to jako vysledovaný jako den, kdy vlastně ty turné se nám naštěvujou. Teď jsem to zblbnul, takže... To nevadí, pojď dál. Jo. Takže středa prostě dobrý den, kdy jako máme velkou návštěvnost turnéu, plus do toho ty high stakes cashovky, takže i lidi, kteří se vlastně budou účastnit tady našich turnéů, můžou okouknout něco prostě z té vyšší hry. Dneska je 24. února, takže vlastně jakoby je předposlední středa v měsíci. To je záměr, nebo se bude hrát poslední středu v měsíci? Jak je tohle? Stanovili jsme to tak, že nakonec se bude hrát pravidelně každou sudou středu. Super, přejeme nové sérii, hodně štěstí. Díky, Pavle. Některé hráče, jako třeba Petra Nového studenta, je třeba představovat, některé ne. Jarda Weigl patří do té druhé skupiny. Ahoj Jardo. Čau, jsi tady samozřejmě jako šéf Pokerman, se začali se nabízí na úvod otázka, proč vlastně pokrová tour našeho webu až teď? No, my jsme dlouho přemýšleli, jestli neuděláme nějakou obdobnou online sérii, loni jsme měli dvě, a řekli jsme si, že by bylo dobré, aby se ty lidi mohli vidět i u stolu a že uděláme takový hybrid, kdy se bude hrát online i live. To je hezký nápad. Proč kasino Always Nuts? No, v největších pražských kasínách už spolupracujeme na jiných sériích a tady je to u Honzy 4 moc pěkný, dobře tady vařej, příjemný prostředí, nám se tady líbí. Jak to bylo divoký s termínama? Praha je narvaná turnéma, těžko se hledá den, kdy se bude hrát. Proč každá sudá středa? No takhle, on už pomalu moc dní na výběr nebylo. Právě. Každý den prakticky vzniká nějaká nová série. Prostě jsme se rozhodli pro středu a doufám,
že tu středu udržíme do konce roku, ať vznikají série, jaký chtějí. Mě hrozně nadchnul nápad, jako že tady ta tour, naše pokrmení, stvoří účastníka EPT 2011. To byl tvůj nápad, Erdo? Byl to můj nápad, my jsme, no, koho jiného samozřejmě. Přemýšleli, jestli přidáme taky peníze, aby se hrálo, když tak o nějakou zaokrouhlenou sumu, ale mysleli jsme si, že tu sérii hodně oživíme tím, že potom vyšlem na EPTčko borce do hry. Bude krom toho nějaký obligátní závěrečný free roll? No, bude závěrečný free roll, kde se bude hrát o 600 tisíc a celkový vítěz právě dostane ten lístek. Už je známá i payout struktura, vítěz si odnese, tuším, že je to 204 tisíc, takže si myslím, oproti 100 tisícovým sériím pro všechny, co jsme hráli loni, je to výrazný nárůst. Jako člověk, který je v takzvaném hot runu, se tě musím na závěr zeptat, jestli už máš nějakého svého favorita, co se týče té stupenky na to EPTčko. No tak je to první turnaj, nějaký body už jsou rozehraný, přišli docela zajímaví hráči, tady David Táborský, Pavel Dvořák, Irinu Bátorovič jsem tady viděl. A? Pavel Novotný už vypadl samozřejmě první levelu. Takže si myslím, že určitě bude o co hrát a já se o to taky poperu. No, dostal jsem 3 sety jednou SA, takže zatím dobrý. Držíme palce Jardovi jak hráči, tak samozřejmě pořadateli této prestižní pokrové série. Good luck, Jardo. Děkuji. Noc to byla v Always Not skutečně divoká, zatímco olympijské vítězství už druhé Martiny Sáblíkové sledovaly ještě 2 stoly. Začátek zápasu Rusko-Kanada v 2:30 ráno sledoval už jenom stůl finálový. Nechyběl u něj dílem velké náhody a pořádné porce štěstí také zástupce Pokerman CZ. Jarda Weigl se u finálového stolu nalosoval číslo 4 a měl před sebou stek, který zatím nezbuzoval velké vyhlídky, 20 400. Jeho soupeři byli na pozici číslo 1 šéfredaktor české mutace časopisu Royal Flash Radek Průcha, 37 800 v žetonech. Po jeho levici short stek finálového stolu Milan Klugar, 15 800. Trojku se vylosovala známá postava pražské pokrové scény Petr Šubík, 35 300. Naproti dealerovi na pětce seděl chip leader Pepa Alfry a jeho 89 200. A to už je šestka Filip Bolech, 49 300. Na sedmice Kaporit, po jeho levici Lukáš Moravec, 38 500 a konečně na devítce Petr Baklík, 58 800.